není. Žádný holubník. Je to rebel. Já ho skrotím. Na čerty začnu věřit, až nějakého uvidím. Na vlastní oči jsem to viděla. Himmel, Herrgott, pojďtej se. Jdu, už jdu. Dále. Tatínek vám vyhlásí válku. Nástup. Poplá. Čert z hodností vraníka. Čert z hodností vraníka. Cože? Ty budeš asi vážně? Čert! Je to rebel! Je to Janek! Navrhuji zavřít ho na doživotí. Odloči to! Na doživotí. Peklo není žádný holubník. Čerty nejsou žerty. V sobotu večer Prima Kino.